Vítejte. Dnes se společně podíváme na Bitcoin, jednu z nejvíc probíraných a přitom asi nejméně pochopených technologií naší doby. Cílem je jednoduše a srozumitelně rozebrat, co se za tímto fenoménem vlastně skrývá. Pojďme začít otázkou, která se dotýká úplně každého. Stalo se vám někdy, že jste si uvědomili, že za stejné peníze si toho dnes koupíte mnohem méně než třeba před pár lety? No přesně tenhle pocit je klíčový problém, který nás vlastně dovede k tomu, proč něco jako Bitcoin vůbec vzniklo. Abychom totiž Bitcoin správně pochopili, musíme se vrátit v čase, podívat se na to, s jakými problémy se peníze potýkaly v historii. Protože, a to je důležité, tohle všechno není vůbec nic nového. A tohle je naprosto dokonalá ukázka. Podívejte se na římskou minci Aureus. V roce 44 před naším letopočtem v ní bylo přes 8 gramů zlata. Jenže o zhruba 250 let později už to bylo jenom 6,5 gramu. A přesně tomuhle se říká znehodnocování měny. Vládci prostě snižovali obsah drahého kovu, aby mohli vyrazit víc mincí a zaplatit svoje výdaje. Problém starý jako civilizace sama. A teď skok do současnosti. Dnešní systém, takzvaná fiat ekonomika, tedy ekonomika peněz s nuceným oběhem, funguje vlastně na dost podobném principu. Jen místo zlata máme papírky nebo digitální záznamy v počítači. Centrální autorita, ať už je to vláda nebo centrální banka, může kdykoliv vytvořit víc peněz a tím se logicky ředí hodnota všech těch peněz, které už v oběhu jsou. A přesně jako odpověď na tenhle věčný problém s důvěrou a centralizací se v roce 2008 z ničeho nic objevil Bitcoin. Jeho tvůrce, který je známý jen pod pseudonymem Satoshi Nakamoto, přišel s naprosto radikálním řešením. A nejlepší je podívat se přímo na jeho vlastní slova z října 2008. Napsal: Pracoval jsem na novém systému elektronických peněz, který je plně peer-to-peer bez důvěryhodné třetí strany. Cíl byl od samého začátku naprosto jasný – vytvořit peníze bez prostředníků. Jenže jak to udělat? Ta největší překážka byl takzvaný problém dvojího utrácení. Víte co, v digitálním světě je strašně jednoduché cokoliv skopírovat. Jak teda zajistit, aby někdo jedny a ty samé digitální peníze neutratil dvakrát? Až do té doby to řešily jen banky, které si vedly centrální účetní knihu a všechno kontrolovaly. Satoshi na to ale šel úplně jinak. Tak pojďme si teď rozebrat, jak ty základní mechanismy Bitcoinu vlastně fungují. Jednoduše a srozumitelně. Ta síť má v podstatě 3 klíčové skupiny účastníků. Za prvé jsou tu uživatelé. Ti posílají a přijímají platby. Pak tu máme těžaře, jejíž úkolem je ověřovat všechny transakce a skládat je do nových bloků. A nakonec jsou tu uzly, které vlastně udržují celou síť v chodu tím, že si drží kopii celé účetní knihy. Všichni tihle dohromady zajišťují, aby systém fungoval. A teď to nejdůležitější slovo z celého dne – decentralizace. Tuhle síť totiž neřídí žádná firma, žádná vláda, žádná banka. Běží na tisícovkách počítačů po celém světě. To znamená, že neexistuje žádný generální ředitel, kterého by šlo ovlivnit, žádné sídlo, které by šlo zavřít a nikdo, kdo by to celé mohl jednoduše vypnout. A v tom je ta obrovská síla. A co přesně znamená to peer-to-peer neboli P2? Je to vlastně úplně jednoduché. Znamená to, že transakce jdou přímo od jednoho člověka k druhému. Není tam žádný prostředník, žádná banka, žádný platební procesor, který by to musel schválit. Je to, jako byste někomu podali hotovost, akorát v digitální formě a klidně přes celý svět. A jak se tohle všechno vlastně eviduje? K tomu slouží blockchain. Představte si to jako takovou obrovskou veřejnou účetní knihu. Každá jednotlivá transakce se zapíše do bloku. Tenhle blok se pak přidá na konec řetězce těch předchozích. A tím vzniká trvalý a hlavně nezměnitelný záznam, který je navíc rozkopírovaný po celé síti, takže ho každý může vidět a zkontrolovat. Dobře, takže teď zhruba víme, jak to funguje, ale v čem je to tedy tak zásadně jiné oproti penězům, které používáme každý den? Pojďme se na to podívat. Tady v téhle tabulce je to vidět krásně vedle sebe. Běžné peníze jsou kontrolované centrálně, jejich nabídka je prakticky neomezená. Dá se jich natisknout, kolik je zrovna potřeba. A celé to stojí na důvěře v instituce. No a Bitcoin? Ten je přesný opak. Decentralizovaný, nabídka je pevně daná a nikdy nepřekročí 21 milionů kusů. A důvěra? Ta není v lidi nebo instituce, ale v matematiku a otevřený kód.
A tím se dostáváme jedné naprosto fascinující vlastnosti. Říká se jí antifragilita. Je to vlastnost systémů, které se díky stresu, šokům a různým útokům nestanou slabšími, ale naopak silnějšími a odolnějšími. Místo, aby se zlomily, tak posílí. A nejlepší přirovnání pro Bitcoin je asi mytická hydra. Za svou existenci přežil nespočet mediálních útoků, pokusů o vládní zákazy, vnitřní spory a zdá se, že každá tahle výzva tu síť ve výsledku jen posílila. Přesně jako u té hydry. Useknete jednu hlavu a 2 další narostou. Dobře, takže kam to všechno vlastně směřuje? Jaké jsou ty širší souvislosti a jakou potenciální roli by Bitcoin mohl hrát v budoucnosti? Takže, co Bitcoin v praxi nabízí? No, je toho celá řada. Pro někoho slouží jako uchovatel hodnoty, něco jako digitální zlato. Pro jiné je to zajištění proti inflaci, právě díky té pevně dané nabídce. Pak je to taky nástroj pro finanční svobodu, protože dává lidem plnou kontrolu nad jejich majetkem. No a někteří v něm vidí i potenciální alternativu pro selhávající měnové systémy a způsob, jak oddělit peníze od státu. A teď jedna myšlenka, která je možná trochu odvážná, ale o to zajímavější. Co kdyby se Bitcoin stal novým univerzálním standardem pro měření hodnoty? Podobně jako máme kilogram pro hmotnost nebo metr pro vzdálenost, mohli bychom jednou mít Bitcoin pro měření ekonomické hodnoty. A tím se dostáváme úplně na konec, k té hlavní otázce. Zvítězí Bitcoin v závodě o globalizaci peněz? Samozřejmě, na to neexistuje žádná jednoduchá odpověď. Ale je to otázka, která definuje jednu z největších debat naší doby a nutí nás všechny přemýšlet o tom, jaká bude budoucnost peněz.